Hele, tak přestaňte, jo. To nikoho nebaví. Horský banditi. Ty taky můžeme napadnout. Jestli mi okrajiny zůstávají na talíři? Já nikdy nenechávám okraje. Nebo většinou, když jsou jako takový ty super tvrdý okraje, kdy si říkáte, přijdu o zub, anebo si vychutnám kůrku. V hospodě jsi měl 6 vytrénovaných žoldáků za 180, takže po 30, a tady ti vidláci jsou po 20. Já chci ale vidláky, nějaký hnusáky, žoldácký. Hele, to je věčný problém lidí, kteří koukají na mě, že si myslí, že jako budou koukat na nějaký jako serious gameplay a že budeme tryhardit a dělat to nějak jako vážně nebo co nejlíp to jde a efektivně a ideálně a perfektně. To tady nikdy nebylo a nikdy nebude a to bude vedle někde na jiném streamu. Vedle! Zemři! Hazí mi pokoj. Zautočte na ně! Co utíkáte za mnou? Běžte! Ja. Au! Kdo? Kde? Já tě viděl. Hele, jeden popíšil, super. Ale jinak si analytický typ, aspoň u strategií. Viděl jsi ty lidi, co chodí na ty strategie? To je normálně o nervy. Pak číst ten chat. Se musím aspoň tvářit, že jsem takovej. Nebo že mě to nějakým způsobem zajímá. A my jsme přišli o všechny ty bandity, ty vězně. Tak to? Okay. Je opravdu určitá skupina lidí, kteří koukají a hrajou strategie, který prostě ty hry berou smrtelně vážně. Takže člověk, když to hraje trošku jako neefektivně, tak to dostávají sežráno. 46 můžeme mít, jak to? Co jsme zlepšili? Máme 2700 denárů. Kde jsme to vzali? Mi přijde, že získávání věcí je tady, nebo peněz je tady jednodušší. Stále předpokládám, že variabilita nebo rozmanitost jídla jo, ovlivňuje morálku, ale jenom minimálně, protože my máme 5 různých typů jídla a jenom to přidává plus 2. Personál, no, tak to necháme na HR, aby byl dobrý personál. Poslední události a rozmanitost jídla. OK. Koupíme nějaký sejra, dvě másla a nějaký zrní a bude. Tak jako hlavně máš pivo. No právě, to je nejdůležitější. To jsme rekrutovali, takže jdeme. Tady vymlátíme ty bandity. Ještě horský. Počkej, patrolling around hideout. Tady bude nějaká někde, nějaká skrýč jejich. Jo, já jsem se měl podívat, jestli tam nejsou nějaký úkoly. Shite. Hryžeš desku. Oh, shit, 20. Ah, 15. Ah! Jo, teď. Já vím. Ale to víte co, to máte... Máte YouTube kanály a nebo streamery, kteří to hrajou jako vážně a na nejtěžší obtížnosti a strašně serious. A pak máte lidi, kteří to neumějí vůbec a pak máte lidi, kteří to umějí trošku a možná je to občas zábavný. Ale tady naverbujeme ještě vidláky a zautočíme na tuhle bandu. Čekám vždycky to tlačítko tady dole, nevím proč. Nebyl jsem na začátku, co tam máš nastavenou za kvalitu. My jsme si s tím tady hráli, protože jsme zjistili, že to seká, ale chyba nebyla ve hře, ale ve streamu. Co se týče hry, tak ta je absolutně v pohodě. Já myslím, že tohle můžu klidně zvednout tak, jak to bylo. Protože hra neměla žádný jako problém. Bylo to naplno prostě od začátku.
A když jsem nestreamoval a natáčel, tak to jelo naše přes 60 FPS klidně. Bez streamování, bez natáčení, takže to je v pohodě. Ale prostě to OBSko to nějak, ten stream to prostě nedává. Ten rozdíl ve streamování v 30 a 60 FPS je fakt znatelný, no bohužel. Hele, bojej se, jdeme na ně. Hele, jako já neříkám, že prostě někomu to vyhovuje, jo? Někdo je prostě typ, který musí hrát všechno na těžkou obtížnost, nebo je tak dobrý, že nějaký nižší obtížnosti mu nestačí. To je v pohodě, ale to je strašně vtipný, jak vždycky třeba ten Doom vyšel a všichni streameři tam měli v názvu Nightmare, Ultra, Mega, Super, Hardcore, obtížnost. Myslím, že i člověk, který bude třeba nejde a bude to hrát na střední obtížnost, tak je to stejný jako někdo, komu to jde a bude to hrát na Nightmare obtížnost. Vyjde to na stejno. Bude tam spousta umírání. Tak hoši, jak se řadíme? Chce to dát formaci Skyn. Hej. Neposlouchaj. Jak se to používá? Neposlouchaj. Má nějaký lučištníky? Zdá se, že možná jo. Neutočte. Stejně budu dávat charge. Ok, díky, aspoň vím, co mi rozjede notebook. Hele, ta moje sestava, co mám, to jede úplně v pohodě. Aha, tak to nemá cenu z takový dálky. Postaráme se tady o tyhle ty. Oni už zdrhají? OK. Jako na to, že to je ten předběžný přístup, tak ta optimalizace je v pohodě. Ne, ať sem. Hele. Ty vole. Cože? Počkej. Ne. On dostal 4 zásahy, ode mě 3 a už dostal 1 a ještě žije? Kámo, já si jdu pro ty šípy aspoň. Ty jí znásilnit. Palo by furt znásilňoval. A ovládání sekání zbraní si můžeš vybrat podle pohybu myši nebo podle pozice nepřítele, je to tak, já to mám vždycky podle pohybu myši, proto to tak dopadá, takže nevím, a myslím, že jo, počkej, podívám se do nastavení, tam to bude. Jediné, co jsem vypl, je to zobrazování těch šipek, jako kam vedu útok, protože to mě potravuje. Takže se vždycky nechám překvapit, kam zrovna povedu útok, ale je to tady options, gameplay, takže já jsem vypl show attack direction, což vidíte jako, že jakým směrem budete útočit. Tady je zaměřování luku, kuší a tak dále. A tady je control attack direction, což je buď to myší nebo pomocí pohybových kláves, což nevím. Inverse myš, takže je tohle. No proto my máme dobrou umělou inteligenci. Vidíte to, jak je to těžký? No. A co ještě? Nějak asi nic moc? Ne? Dobrý. Nějaký Boromir tady, no vypadá to. Tak, nějaký bandity další, training field. Počkej, a tam byla nějaká jakože jejich skrýč, či co? A můžeme někoho vylevlovat? To víš, že jo? Máme kolik lučišníků? 4 lučišníky, tak 5 lučišníků a lepší pěchota. Děkuju. Ty se dej na verbo... Já je nemůžu verbovat. Jak to, že je nemůžu verbovat?
Třeba to nefunguje. Je to možný, ale některý, oni psali, že některé funkce prostě v předběžném přístupu nebudou, že jo. Ale si divím, že je to zrovna takováhle jako asi drobnost možná. Ten má pěkný knír. Pošleme jenom vojáky. Zbytečně, abychom tam chodili my. Imperiální trénovaný lučišník. To jsou věci, ale... Dáme pěchotu, vylepšíme trochu. Takže co, máme 4 zraněný a 7 rekrutů, 3 lučišníky imperiální, 7 imperiálních pěšáků. A jaký máme žolt, kde to vidíme? Celkový. Jsou tady takový ty finance? Ale měli obilí. To je jaký ten přehled těch financí? Někde? Tady máme finance, možná když na to klikneme? Ne, tady. 40 máme žolt. To je dobrý. Tak jo. Tak zkusíme zajít do nějaký vesnice tady dál třeba. A to jsme ale zničili, ne? Tuhle tu... Nebo nezničili? A najmout nějaký questy. Hele, nám zbývá už jenom najmout toho kompaniona, tak to možná splníme. Dobrá, tak pojďme najmout nějakého kompaniona, pojďme najmout tu pindu, pardon, tu slečnu, která zabila celou svoji vesnici. A ty modely jsou super. Jako mně se líbí ta grafika, je to fajn. Ono to ani nemůže být nějaký super ultra hezký. Pač ty bitvy, pak velký, to je jiný kafe, že jo? Můžeme rekrutovat i tady? Víte to? Rekrutovat, jenom jednoho. Slowhand Ilina. No, tak tebe nechci, kámo. Žádný quest tady nemají, takže půjdeme do toho. Každopádně zajímavé se dívat na hru, na kterou člověk čeká 10 let a teď nevím, co si má myslet. Jak to? Nelíbí? A co se jí nelíbí? Hej, kde je ona? Co to je za bábu tady? Empire Townswoman. Heaven watch over us. Heaven give us strength. Někoho hledám. Jin the Accursed. Yes, I know Jin. Můžete mě k ní zavít? Jasně, jdi za mnou. Ježíš, to je nějaká čilá babka. To je dobrý, já ji asi najdu sám už. Nazdar, Jin. Nevím, těch pár tisíc hodin v modech, třeba v profesi of Pendor dělá své. No tak jasně, ale to je s každou hele hrou. Tady, až to vyjde a nevím, jestli vyhlásili podporu u módu, asi jo, tam by měla být podpora módu, myslím, že ne, tak bude podporovat spoustu módů a je to stejný pak. Tak, to máme, tím pádem bychom měli mít... Tím pádem bychom měli mít splněný ten úkol. Jo. Skoro. Jsme přišli po prachy. Ne, fakt. Trade tady. Když si člověk vezme, co vývojáři zažili za bouře během vývoje, tak si divím, že nejsou zavření. To já vůbec nevím, hele, já jsem absolutně nesledoval vývoj. Hele, teď to ukazuje, co máme. Tak tam byl nějaký bug. Je to pomalejší. Má to něco menší thrust damage, což je mi jedno, ale má to lepší swing damage, výrazně, což většina útoku vede jako swing, takže tohle si necháme. Co s těma koněma, proboha? By mě zajímalo, jestli můžu ty koně dávat svým... A nemůžu, ty jsou... nějaký tříje.
Dá se nějak, počkej, co máme hodně? Tohle, CTRL? Ne. Shift? Ne. Pravý? Ne. CTRL pravý? Ne. Shift pravý? Ne. Alt levý? Pravý? Ne. Já chci prodat všechno naraz. Jednoduše. Tak tady, počkej, CTRL? Ne. OK. Tak tady, shift. Shift! Shift a na šipku. Shift a na šipku a prodáme to všechno. Co je tohle z toho? My jsme o to přišli, jak jsme o to mohli přijít? Je to asi možná... Má to durability nějaký? Může to opotřebovat? Vezmeme si... Ne, nevezmeme si, prodáme to. Kladivo, srp, krumpáč, já to prodáme taky, tohle z toho nechci. A to si necháme, jasně, dej mi prachy, díky. A tohle úkol máme teda splněný. Počkej, jo, by se to splnilo automaticky, ok. To jsem, ne, fakt to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Tohle, ne, to jsem taky nechtěl. Tohle jsem chtěl. Tak, jasný, super. Paráda. Tak, a což jsme to udělali? Leave. Úkoly? To nám dal ten náš brácha, to musíme asi, abychom pokročili, tak vývářské studio v Ankaře teda nechtěl, tak ono v posledních 10 let v Turecku nebo, jo takhle, to myslíš, jo, no to jo, to zase vím, že jsou to Turci, to jako jo. Aha, tady máme náš klan, to se nám teda odemklo tohle, tak to je náš klan, který se jmenuje Zedus, členové rodina, dá se tady udělat to rodina, companions, holding, traity, close-fisted, honest, daring, merciful, tady jsou nějaký staty, okay. Příjem, expenses, parties. Můžete vysílat party, můžete mít karavany, posádky a i nějaký poslaný tady party. Thieves, co je thief? Other members, to jsem já. Ona nemá koně, můžu jí dát koně? Jak jí dám koně? Chceš koně? Mám koně, hele. Dám ti koně, jestli budeš chtít. Kde je tady? Jin. Promluvit si s ní asi, předpokládá? Kapitáne, už to bylo dlouho, jasně. Hele, ohledně tvý pozice v klanu, chtěl bych ti přiřadit novou roli. Inženýr, chirurg, quartermaster, scout, průzkumník. Zatím si to musím promyslet, holka, jo? Ovšem, nechceš koně? Jaký můžu dát koně? Můžu dát koně? Právě mi se nic neudělá. Jo, a to je pro mě, ale equip. Haha, máme masiko. Preview. Jíha. Spolčit se bych chtěl taky na koníčka. A máme syrový masíčko nebo uvařený masíčko? To si asi uvařejí sami, co? Tak co s těma koněma? Myslím, že jí můžu dát koně. A vypadá to, že jako asi ne? To je divný. To musí nějaký. Přece, to si, šlo to, že jo? Nešlo to náhodou? Dávat těm společníkům koně? Myslím, že vedle jména máš šipky na přepínání společníků. Myslíš dobře, hele. A mám dokonce rolovací menu, ale nemůžu přejmenovávat. To je zrada. A mám skill body. Co je tohle z toho? Free attribute. Co je free attribute? Co je attribute? To je attribute. Když to... OK. Aha, to není attribute. One hand damage increased, hit points increased, hit points. Zásadně. atletika, kde máme, ještě tady máme. To si můžete takhle vybírat, to nic nestojí? OK. To jsou taky talenty v podstatě. Zajímavé. Smithing, to musíme taky vylepšit asi.
To kraftění, to mě zajímá, jak si můžete vykraftit vlastní zbraně. Zajímavé. A kam dám tohle sto? Taktika, co mi to umožní dělat? Seal judgment of house. Odemklých schopností si musíš vždy jednu vybrat. Jo. Ale spíš tohle, co je. You can use these points, to bych si mohl přečíst, že jo, třeba když je to tam napsaný. Use these points to increase attributes, you gain one free attribute for every three levels. Aha, a co to znamená? Síla, inteligence a spol. Jo, tady! Jo, to je tohle. Ah, shit, okej. Okay. Cetr. Endurance. Figure. Dá se to zvětšit? Vigor. A má se na to klikat. Okay. Inteligence. Nejsme moc inteligentní. Schopnosti vylepšuješ tím pluskem dole. To jo, na to používám tenhle bodík. Tady mám tyhle bodíky na tohle. Tyhle bodíky na tohle. To si vyberu. Dám plusko a vybere mi to bod do tohle. A pak v každém tomhle tom mám ještě tohle, kde když to projedu, tak mám tady jednu nebo více, dvě třeba schopnosti, já jednu si vyberu. A tady máme tohle, vigor, máme teda control. Control. Ranged weapons, endurance, co přidává život, já chci život. A riding, inteligence, ale bude důležitá, co? Všechno bude důležitý, asi ne? Asi jo, počkej, co to dělá? Steward? Medicine, engineering, aptitude for reading and theatrical learning, skills that are bound to intelligence. Takže každá ten atribut má přiřazený nějaký skilly. A tady, zvýšená inteligence. Dělá jednodušším učení se těch skillů a zároveň zvyšuje jejich limit nějaké učení. To bych chtěl, nazdar Drizde, no to bych chtěl použít, no, tak však tam máte, můžete používat. Inteligence, no tak zvedeme inteligenci, ať to máme všechno na tři, budeme takový strašně průměrný, nezajímavý. A tady by to chtělo, teda tady nemůžu dát jí koně, myslíš, voda je level 13, One-handed weapon, tohle. To zelený bude určovat, jak moc to budeš moc vytrénovat používáním a jak trénuješ, dostáváš možnost aktivovat perky. Yeah. Vigor, focus limit, 90. Hejbat se s tím nedále. Dobrá. Riding má, takže jezdí tu mí. Možná má koně pak v bitvě, ale to by bylo... Je, jasně, apply. To by bylo... Já tady teda taky, ona by měla mít koně, kdyby měla koně, sakra. Hele, nevím, uvidíme, tady nevidím nějakou možnost, jak jí dát koně. Takže, uvidíme. Kam teď? Nějaký vesnice budeme hledat. Jsme prostě hold banda tady místních naverbovaných vidláků, kteří schání práci, chrání nevinné. Zabíjí bandity a sbírají odměny v podobě obilí a nevinných panen. Cože? $41. Hele, o tom si budu muset promluvit. Koněji asi dáš přes inventář jako svojí postavě. Jo, počkej, to tam bylo? Idiot. Kurňa. Žumpalín, ty jsi... Myslíš to hrát? Tady to můžeme dávat, super. Já jsem si neuvědomil, že tady si přepínání charakter. Dobrý. Naverbujeme. Tak, maj... Co chceš? Suterius. Chce najít svoji dceru. Hele, kámo. Buď rád, že už šla do světa. Že se si zbavil. Ale
jsem Aldrich, jak to, že mě neznáš, vidláku? Vlastníš zde zemi? A mluvíš za lidi v tvé vesnici? Tak mluv, vidláku. Slyšel jsem, že máš problém. 1650 peněz? Wow! Poslouchám, slušný pane. Kdo ji unesl? My daughter is bewitched by this never do well. I told her to stop si. Jo, nějakýho parchanta. Co je špatného s tím chlapem? Všechno. Je z chudé rodiny. Z takovýho, který vždycky něčem špatným jede. Okej, okay, to jsou parchanti, hele. Za 1650 jsou to strašní parchanti. Buď já, nebo jeden z mých společníků bude schopen je najít. Výborně. Takže já je najdu, evidentně. Dobrá. Tak jo, a jo, tak já si to asi přečtu. Kde máš toho koně? Nazdar, Norte. Zatím dobrý, hele, zatím, jako za mě, zatím dobrý. I když já stejně strávím nejvíc času v multiplayeru, takže to musíte posoudit vy, kteří jste hrávali single, a jestli to je super, nebo OK, nebo blbý. 20 dní na to máme, hele, normálně. Dobrá. Tak počkej, inventář, jo. Ona toho koně, počkej, ona ho má, ale neměla ho ve vesnici. Ona možná ho má jenom v boji. Tam bylo, no já jsem se na to nepodíval, já jsem to odklikl, no. Ale bylo tam, myslím, že něco s tím, s tracking asi, nebo v tom smyslu, jakože asi nebylo dostatečně velký. To jsme tady rekrutovali, a cože, kde to má být? Ilina the Wanderer, no, tak když je to Ilina Toulavá. 1650, kdokoliv ji najde a přiveze zpátky, nebo přinese zpátky, jasně, tak you can find their tracks. When the... Jo, když odejdeme z toho, tak najdeme stopy. You should visit the nearby villages of Tarkutis. Dobrá, takže musíme stopovat a najít a... Ne, stop waiting. A blízký vesnice navštívit. Stopy, jdeme stopovat. Ne, jdeme stopovat. To je stopa. Ale my máme taky low. Počkej, tady je stopa. To bude ono. Bude ono, to jsou stopy určitě. Jsou ony stopy. Nebo jsou to naše stopy? Jsou to naše stopy nebo jejich? Naše stopy to nejsou, dobře. Podle toho, co vidím, tak spokojený je to čekání na vydání. Je to čekání na vydání, bylo únavné, pokud tam půjdou módy, tak za půl roku je to stejně drží jako Warband. Hele, já myslím, že dobrý. Já myslím, že vychytali takový ten... stopy zmizely, šajt. Nějak se to rozmazalo. Že vychytali takový ten balans mezi tím, aby to bylo dostatečně nový, ale aby to dostatečně připomínalo tu původní hru. Suterios of... Tak jsi kidnapped daughter at... Wait, what? Aha, my se automaticky ptáme. OK, dobrá. Já myslím, že se budu muset manuálně nějak ptát, ale my se ptáme automaticky. Vesničané říkají, že viděli mladého muže a nějakou dívku, jak jeli ráno, brzy ráno a nakoupili nějaký zásoby a... sválali k Neokoris. Dobrá, můžeme narekrutovat někoho? Tyžu, vole, můžeme narekrutovat, to víte, že jo. Je to sem. A jdeme. Neokoris, to je tady. Pro vesnici se nastavuje civilní oblečení, má přiřazené koně i tam. To se ještě dá přiřadit až takhle, jo. Počkej, inventory. No má? Jo, točkej, takhle.
Ale já taky nemám. A já nemám civilní oblečení, já mám, nebo... Mám civilní oblečení? Každopádně to taky není. A to nejde ani jako nějak mount mít. Akorát jako hnědej kůň a bílej kůň, tak si to dejte nějak dohromady, hele. Tak, zeptali jsme se ve vesnici, vesničané že viděli, že viděl mladé muže a ženu, kteří přišli a byli vyčerpaní. Vesničané jim dovolili tam zůstat na chvíli. Můžeme prohlídnout oblast, jestli se tam stále skrývají. Bude prohledávat vesnici. Pěkné, takže se za králem půjde v elegantním přestrojení. Ano, v elegantním přestrojení s dýkou. Hezky schovanou za zády. Ale ona je bez koně, to je zrada. A já bych měl dát nějaký štít. I když ona je dobrá šermířka, teda aspoň co jsme koukali. Jo, vidíš to, já mám vojenské oblečení, mám štít, luk, všechno. Toulec, šípy. Tak, utíkej! No přidej! Neflákej se! Kde pak se můžou skrývat? Mládežníci. Hele, když vylezete teďka, šábnu se s váma o odměnu. Zeptáme se někoho, jestli mi něco neřeknou bližšího. Hele, to vypadají podezřele tíhle. Ale to nejsou mladíci. To jsou vidláci. Oni vám říkají informace o tom, co je... To vlastně říkali i ve Warbandu, ne? Jakoby ohledně těch surovin, které byly za chlívem 100% souseně. Peasant. Který byly zrovna jako dobrý k obchodování. Tady, že její synovec něco o másle, že to tady nakoupil levně a jel to prodat do Amitatis a že vydělala, aha, tak neteř, že vydělala, ne, synovec, že vydělala, že vydělal 16 zlatáků nebo denárů jako profit, zisk, čistý, na každém. OK, super, dobrý informace.